A všichni, ty já jsem nějaká lesklá, jsem se namazala 50 opalovákem. Tak znovu. Ahoj všichni, krásné dobré ráno. Dneska je sobota a já jsem se rozhodla vlogovat náš víkend. Hlavně dnešek, protože dnešek bude úplně super den. Dnešek bude prostě taková ta sobota, i se nám tam zkazí počasí. Taková ta úplně ideální sobota podle mých představ. Dnešní den bude bez práce, myslím jako, že za celý den nemusím otevřít počítač. Bude tam pohyb, bude tam kultura, bude tam rodina, bude tam dobrý jídlo, prostě takový ten akční super den, ale zároveň hrozně pohodovej a hrozně skvělej. Takže na to se mega těším. Teď akorát nějak před 9 hodinou a já vyrážím směrem k mamce a jdeme spolu na procházku. Jdeme venčit Lupíka, takže mamku v 9 vyzvedávám. Uděláme si takovou větší dopolední procházku, takový výšlap. A potom zůstávám u mamky na oběd, protože Honza má dneska přes oběd zápas a dá si oběd někde tam prostě u hřiště po vlastní ose, takže já se těším, že strávím oběd s mamkou, něco si snad ugrillujeme, nebo i kdybychom negrillovali, to je jedno, prostě popovídáme a bude to super. Tak jo, vyrážím. Víte, jaký jsou nejrizikovější místa na spálení? Ty, na který zapomínáte. Tohle je děsný místo. Já si vždycky namažu takhle ramena, pak jakoby třeba mi někdo namaže záda, který už mi namazal jenda, ale tohle je strašně zrádný místo, tady to podél toho tílka, to mám vždycky často spálený. A potom, divili byste se, uši. Napište do komentářů, kdo z vás už si někdy spálil uši. Já jo. Já pokaždý, když chodím tady kolem řeky, tak tady číhám na kačenu s kachňátkama. Protože tam kousek dál, to vám ukážu, mám takový místo, kde byla jako díra v zemi a byly tam vajíčka a vždycky tam na nich kachna seděla. Vždycky jsme tam chodili kolem ní, jak tam sedí na těch vajíčkách. No a potom jsme šli a tam ani vajíčka, ani kachna. A pořád číhám, jestli nikdy nehodím s těma kachňátkama. Jsme to s ní tak jako prožívali, jo, to její sezení na vejcích. Tak doufám, že se s ní nic nestalo. Protože jsem od té doby, kdykoliv jsem šla okolo, tak jsem ji tam už neviděla právě. Tak tady to je ono. Ono už je to tady zarostlý trávou a kopřivama. Ale tady dole byla taková prohlubeň a v ní byly vždycky vajíčka. Bylo to právě takhle docela dost jako odvážně u cesty, protože tady je cesta, tady je most, tady mají chodí lidi. A tady takhle vedle toho seděla na vajíčkách, ale ono tady bylo, tady to chroští a bylo ho víc, takže ona tam byla taková jako schovaná, že si ji neúplně každý všiml. Ale vždycky tady vyhlížím a kachňátka nikde. Tak tyhle fotky jako, tady je Čenda s naším prvním psem Hokim. Tejto psa jsme dostali, tejto psa Hokiho, někdo si ho možná můžete pamatovat z nějakých fotek ještě úplně kdysi dávno ze začátku blogu, tak maximálně, ale jinak pokud Hoki zemřel, ale toho jsme koupili, když jsem byla já v první třídě. Co by dva chrochňové, kde je ten druhej? Ronny? No, natáčím tak jeho zadek. Tak mi pověs něco ty, Čendo. Klapka, spust. Zrovna nemám co říct. Málo kdy se to stane za ten den. Většinou mi lidi říkají, že už nemluvím, ale... To máme stejně. Dneska je krásný den. Jak by řekl Jaroslav Dušek. Ano. Máme to stejně. Já vždycky s holkama, holky si vždycky dělají srandu a Evča nás pustila ke slovu. Slavíme. Je pěkný foťáček, taky začnu dělat asi youtubera. Začni. Kdybyste chtěli nějaký sponzoři ještě než jako začnu? By se tam chtěli být v tom startu, jako by, když se to rozjede, tak... Na rozjezd kanálu. Já mám většinou u mých, já vždycky dám za video tak pár tisíc a mám tam tak 20 shlídnutí na YouTube. No ale zrovna jako tvoje instagramové story jsou jako dost vtipný. Tvoje jako firmy, myslím, co máš čistý káry. Sledujte na Instagramu, na Facebooku Čistý káry tábor. Sledujte Čistý káry tábor, já vám dám
Odkaz na bráchu z Instagram do popisku videa. To jsem vždycky chtěl zkusit. Odkaz na video budete mít někde, odkaz ne, já jsem to řekl blbě. Odkaz na profil budete mít tady někde nahoře. Ne, to nejde. To není jako propojený do toho ička, že by tam šel odkaz na profil, to nejde. Ale jako udělal jsi ten efekt. Já jsem vždycky na to koukám na ty videa těch youtuberů a vždycky. Ne, to... Odkaz vám hodím sem někam nahoru. Prvý v životě ukážu do horního rohu a špatně. Ale chtěla jsem říct, že tvůj Instagram čistý káry je jako velmi vtipný. Jak jsi tam dělal, jdu za přáteli a pak si jako zašel za to auto, to bylo vtipný. Takže sledujte Instagram čistý káry, jednak tam má, jednak jsou tam moc hezký auta, je tam vidět čištění aut a Čenda tam jede své vtípky. Ahoj Jendo. Víte, jsem se účastnil. Vítej v tomto vlogu. Čau. Mamka měla nějakou odchlípnutou lištu v kuchyni. A já jsem od toho zavadila ponožku a jsem si ji rozervala. ta lišta, já jsem takhle šla a ta lišta úplně vystřelila. A opět, ježiš, co to bylo? A teď jsem se podívala, tyjo, to štěstí, že jsem si od toho nerozervala nohu, že to schytla jenom ponožka. Já jsem viděl jsem tě, sledoval si, jak jsi se ráno namila tu fusku, všimla si z ty díry, rozdílil se sa. Kecáš, Jendo, když já jsem se ráno oblíkala, tak ty jsi se tam válel u PlayStationu, jako ty jsi vůbec nevěděl, jak já se oblíkám. Já jsem tam. Jel a makal jsem. Co jsi tam makal? Koncentrace, piu piu prostě, to musíš reagovat ze všech stran. Válel. I've been feeling so small. Watch the clock ticking off the wall. But tonight I'm letting it go. Spend my coin for show. I'm gonna be myself. Or I could be someone else. No one's stopping me now. My jedeme na randíčko do Tábora, ale ještě předtím se stavujeme u Jendových rodičů a jdeme vyvenčit samíka a vzhledem k tomu, jaký je vedro, tak se asi pravděpodobně i vykoupat v bazéně. Jenže budeme se to prostě koupat na hambáře, takže... Já jsem si vzala plavky, abych se mohla natočit do vlogu. Jenom kvůli záběru do vlogu jsem si vzala plavky. Já si prostě plavky neberu, takže buď mě musíš rozkočkovat a... Ne, já se prostě budu koupat tak, až aby v tom záběru nebyl. Znáš, ty budeš mě muset rozkočkovat až po kolena. Ano, přesně tak. A to ti zabere hodně práce. A pak jedeme do Tábora se tak jako projít a dát si tam véču. Mě to teďkon strašně baví, hezky se oblíc a jet do města a někam si tam sednout a dát si véču a dát si něco dobrýho k pití a užívám si to teď úplně jak nikdy. Vzala jsem si tady ty své nové šatičky z Asosu, který jsem ještě nevyvětrala, tady tu svoji proutěnou, slaměnou kabelku, což je doka kabelka z Vivantisu. A myslím si, že úplně jako nejlepší doplněk je tady ta moje gigantická modřina z pátečního tréninku. Ta to úplně jako vyšperkovává celý. Kdo nás čekal? Kdo nás vyhlížel? Jaký psí chudáček? Napadenej. Samík se popral, nebo spíš byl napaden. A má kousanec ve tváři. Tady na straně má kouranku. Tam Juka, pojď sem ty chudětko. Ahojky. Juka, tu tvoji smrtelnou ránu, Samí. Já jsem ji ještě neviděla. No jo. No jo, to je válečné zranění. Sami, ty budou finky koukat, až půjdeš kolem ní. S tou jízvou. Seperu, Sanderson. To je takový badass vzhled. Just what I do when I'm out, so try not to hold me down. Feel alive when I'm in this town. Look at those beautiful stars. I wanna drive a faster car. Nothing can break me. No, no, nothing can break me. Try not to hold me down. Feel alive when I'm in this town. Look at those beautiful stars. I wanna take a trip to Mars. Nothing can break me. Tak jsme zpátky z města, tady jsme si pizzu v pizzerii Ulva, potom jsme si dali ještě na náměstí v Chlastánku nějaký pití, teď jsme dorazili domů a za necelý 2 hodinky nám začíná kino, takže já si udělám kavčo a zasedu k počítači, protože my jsme ještě před tou večeří udělali na Starém městě nějaký hezký fotky, takže tam nějakou pěknou nejhezčí vyberu, upravím, dám ji na Instagram a chvilinku tak jako odpočineme doma.
a pak vyrazíme do toho kina. Máme s sebou nějaký deky? Ne, má být 22, 23. Asi nebudu mikinu. No tak to asi beru jako mikinu, určitě. Nemyslíš si, nejmu i bundu večer, nebo je večer chladno. Tak já jsem mu mikinu. Péžovku si vemu. Tak já se znám, jak večer se rozsedím, budeme zima. A tak si vememe deku na sezení, při nejhorším, když mi bude zima, tak si dám kolem sebe. Ale myslím, že bude takové. A dáme si, vezmeme deku pod sebe, ať si máme na co sednout. My jdeme totiž do, ne do obyčejného kina, ale my jdeme do letního kina a jdeme konečně na film V síti, na který jsme se chystali, my jsme na něj chtěli jít vlastně těsně předtím, než zavřeli kina, než prostě propukla tady ta všechna karanténa a tady ty věci. Tak jsme měli v plánu, že jsme to měli tak naplánovat, že to dávali v sobě s námi v kině, tak jsme si říkali, tak si dojdeme do fitka, potom si dáme někde večeři a potom budeme do kina. A třeba ani ne týden předtím, než jsme to měli naplánovat, myslím si, že možná 3 dny předtím, než jsme si to takhle naplánovali, tak vyhlásili, že ty kina jsou zavřený. Takže jsme se na to nedostali. A já jsem celou karanténu hlídala, jestli to třeba nebude někde online, protože jsem viděla, že to má být na nějakých těch Aerofilms online, nebo na stránkách toho filmu to bylo, že by mohlo být ten dokument online, ale jako pořád nebyl. Tak jsem ráda, že jsme se dočkali. A já jsem na to přišla úplně náhodou, já jsem ani nevěděla, že to letní kino už běží, nebo že je nějak otevřený, ale já jsem včera myslím, nebo předevčírem, jsem nějak brouzdala po Facebooku a vyskočilo na mě na stránkách Tábora jako program letního kina a zjistila jsem, že dneska dávají V síti. Těším se, ale bojím se, protože já jsem takovej ten typ, teďková manželka to nazvala, že jsem hypersenzitivní. V podstatě se bojíš, aby si nevymlátila celý kino, když je to naše tato. To ne, nevymlátím celý kino, ale jako jsem hypersenzitivní v tom, že se až příliš se vcituju do jiných lidí a až příliš to se... To jsou herečky, jako ty kdo by se... No to jo, já vím, že to jsou herečky, ale tak jako ale... tam to jsou herečky, ale vím, že se to děje i neherečkám. Prostě jsem taková, že se do všeho moc jako vcítím a u spousty filmů a seriálů, když je tam nějaká taková těžká tématika, tak mě je z toho těžko a smutno. Tak doufám, že tady to zvládnu. Jsme tady zatím úplně sami. Úplně sami, nikde nikdo. My jsme si říkali, budeme chvátat, ať jsme pod střížkou, ale... Tak jo. Jsem? Tak jo. Musím si vybrat místa. My jsme přišli s 30 minut před stihem. Má to být od 9, ale ono to nebude úplně od 9, ono je to prostě až se setmí. Pan uvaděč, až nám Bůh zhasne. Až nám Bůh zhasne, ano, použil moc hezkou metaforu. A původně jsme chtěli... Mě to vykládá všem tady. Asi jo, no, to je takový to, jak máš takovou tu jednu hlášku, která funguje na všechny. A všichni se tomu snílo, protože všichni to si poprvý, že? No pár se dostaneme. Původně jsme chtěli tamhle po tu střížku, kdyby náhodou pršelo. Jenomže tam je to, nám říkal pán, právě nám poradil, že to je za reprákama, že tady jsou ty repráky a že tady to je za nima, takže je tam blbej zvuk a je to prostě vzadu, no. Tak chceli jsi žádný koncerty? Podle předpovědi by nemělo. Jsou tady koncerty, my sem jdeme na Čechomory za asi měsíc. A předpověď říká, že by nemělo pršet, takže snad nebude. We've been on and off again and again. I don't know which way we're going, no control. You push me, then you pull me back in. Don't know if I can decipher how your mind works. Yeah, you leave me wondering what it's like to feel your skin. I will keep on trying till you give me a sign. Ahoj všichni, krásné dobré ráno. Dneska už je neděle, já jsem měla úplně... Krásný, nejlepší start dne. Ráno jsem si zacvičila jogu, potom jsem si dala snídaní. U snídaně jsem tady koukala na Real Housewives of Beverly Hills. Jde zase další hovadina, další bizár, další reality show na Netflixu. Když jsem dokoukala všechny takový ty Love is Blind, dokoukala jsem novou sérii Selling Sunset, tak se na Netflixu objevilo Keeping Up with the Kardashians, první 2 řady. A teď jsou tam Real Housewives, takže stále je na co koukat. Já teda to mám většinou tady ty věci zapnutý, třeba Kardashianky jsem snad za minulý víkend dokoukala snad
celý jsem to snad zkoukla prakticky za ten víkend nebo většinu, protože já to mám často puštěný, když něco dělám, když takhle dělám třeba něco na počítači tady v křesle, nebo když třeba uklízím byt nebo prostě cokoliv, když se tak jako povaluju, tak mám tendenci si tady ty věci pouštět do pozadí, někdy si třeba pouštím nějaký oblíbený film, někdy si pouštím nějakou takovouhle věc. Takže kdo máte rádi tady ty bizáry a už jste to všechno dokoukali, tak doporučuji. Akorát nevím, párkrát se mi u některých doporučení stalo, že jste to u vás na Netflixu nenašli, jako třeba Gilmorky, protože my máme Netflix nastavený na angličtinu. A když tam si nastavíte angličtinu, tak vám to prostě nabízí jiný seriály. Mám pocit, že to funguje tak, že pokud máte nastavenou češtinu, tak vám to nenabídne seriály, který nemají český dubbing nebo titulky. A třeba Gilmorky jsou na Netflixu v angličtině, ale já na ně koukám v angličtině, buď to jen tak bez titulek, anebo s anglickýma titulkama a český titulky tam prostě nejsou, proto vám to nenabídne na českým nastavení. Ale pokud umíte anglicky, nemáte problém s angličtinou, tak za mě osobně doporučuji přepnout na angličtinu, protože tam budete mít ten výběr širší. A jsou tam třeba i český filmy. Já jsem se bála, že přepnutím do angličtiny přijdeme o ty český filmy, ale není to tak. Oni jsou tam ty český filmy a ještě navíc je to tam jako vtipný, vy si to můžete pustit normálně v češtině, ale jsou tam vtipně jako přeložený ty názvy do angličtiny, což jako někdy je fakt komický. Nastavíte to úplně jednoduše. V podstatě vy, když se dostanete tady do toho hlavního, když zapnete Netflix a dávám to tady ten výběr, tak vy pod tím vaším profilem kliknete na tady tu tuštičku a máte tady různé možnosti a vlastně vyberete si language a tady si můžete vybrat. My to máme na English, anebo tamhle prostě vpravo je čeština, takže takhle vy to úplně jednoduše přepnete a podle toho vám to vlastně nabízí i ty filmy a ty seriály. A v podstatě takhle, pokud byste zase naopak zjistili, že třeba něco, na co jste koukali na tom českým, vám třeba chybí na anglickým, tak takhle můžete přepínat prostě do nekonečna, to ničemu nevadí. Tady je vtipný, jo, že třeba Gimple je přeložený jako The Ken, samotáři jsou tady loners, kolet je normální, jo, ženská na vrcholu. Tady je vesničková středisková, mají Little Sweet Village, Anděl Páně, tmavomodrý svět, jo, vratné láhve jsou tady jako MTs, no prostě jako občas jsou to takový vtipný ty překlady, no. Jenda je v posilovně, já jsem si řekla, že nemám dneska chuť jet do posilovny, že si radši zacvičím tu jogu tady doma, dlouho jsem si jogu nezacvičila, musím říct, že teď jak opadla ta karanténa a tohle to všechno, tak mám zase nějak víc té práce a těch aktivit a docela prdím zase na to, co jsem si najela v té karanténě, jak jsem si jako meditovala, jela jsem si tu jogu a četla jsem hodně knížek, tak na to musím říct, že docela prdím. Já si jdu udělat kafe a jdu uklízet. Ještě jsem si uvědomila, že jsem vám vlastně včera vůbec neřekla nic o tom filmu, o tom dokumentu, protože já jsem to nějak jako vstřebávala a tak a vlastně jsem vám o tom vůbec nic neřekla. Neřeknu vám žádný úplně jako spoilery, nebojte se, nebudu vám to nějak jako převyprávět, co tam všechno bylo. Spíš jenom takový jako můj názor na to a jaký jsem z toho měla pocity. Pro ty z vás, kdo se třeba na to taky trošičku bojíte jít nebo nevíte, co od toho čekat a tak, tak od mě citlivé až přecitlivělé duše můžu říct, jako jděte na to. Mně se to líbilo, hodně se mi to líbilo. Já jsem předpokládala, že se mi to bude líbit, protože mně se věci od Víta Klusáka, tady ty jeho netradiční dokumenty líbí strašně dlouho, viděla jsem toho víc. Moje dojmy po tom skončení, jak jsem se bála, že mi z toho bude těžko, že mi z toho bude smutno, že třeba nebudu moc usnout. Měla jsem nějaký takový divný sny, to je pravda, ale ne úplně nic dramatického, spíš můj jako hlavní pocit z toho všeho byl jako strašný vztek. Měla jsem jako hrozný vztek na tu absolutní neschopnost převzít nějakou zodpovědnost, hlavně u takových těch dvou hlavních, kdo jste to viděli, tak víte, takový ty dva hlavní, který tam byly vlastně nejvíc ukazovaný. Z těch jsem byla úplně maximálně vztekla a vůbec jsem to prostě nerozuměla, že takovýhle lidi prostě chodí mezi náma a ještě jako ten jeden, že se prostě živí tím, čím se živí. No prostě mi to přišlo. Byla jsem fakt jako strašně taková vzteklá, prostě ta absence jakýkoliv empatie, zodpovědnosti, čehokoliv. To mi přišlo fakt hrozně, že fakt jako spíš, než by mi z toho bylo nějak smutno, jak jsem byla hrozně vzteklá. Ale jinak jako celkově
Musím říct, že mě to úplně jako nějak nepřekvapilo a nešokovalo, ale to přičítám tomu, že já jsem se o tady ten dokument hodně zajímala a už předtím, než jsem ho viděla, že jo, tak už někdy půl roku předtím vyšel ten trailer, taková ta první ukázka toho, o co vlastně půjde, a od té doby jeli ve všech televizích, rádiích, v internetových nějakých rozhovorech. Všude byly rozhovory právě s Vítem Klusákem, s Barborou Chalupovou, který to spolu tvořili, nebo s těma třema protagonistkama. Takže už jsem slyšela spoustu různých historek a z toho natáčení a z toho všeho, co se okolo dělo. Takže v podstatě mám pocit, že takový ty většinu takových těch nejzajímavějších, nebo jako ne nejzajímavějších, ale nejzásadnějších věcí už jsem třeba slyšela aspoň nějak nastíněný v těch rozhovorech. Myslím si, že bych z tady toho filmu byla hodně šokovaná, kdybych vůbec nevěděla, o co jde. Vůbec bych nevěděla, že takovýhle dokument je, a najednou by mě někdo prostě čapnul, vzal by mě do kina, posadil by mě a bez jakýhokoliv varování nebo informace, o co bude, mi tady to pustil. To si myslím, že bych z toho byla fakt jako, to by asi bylo jako náročný a byla bych z toho asi hodně v šoku, ale tím, že jsem na to byla třeba půl roku, jsem se sama sebe na to připravovala, nebo jsem na to byla připravovaná, tak to pro mě nebyl až takovej šok. Ale když odmyslím tady to, že jsem o tady těch věcech věděla, tak si pamatuju, že už když jsem viděla takovou tu ukázku a tam už nějak byly podle mě zmíněny ty počty těch lidí, takový ty procenta, koho se to týká a tak, a počty mužů, který oslovili ty holky v rámci natáčení toho dokumentu, tak tehdy mi to jako šokující přišlo, protože já osobně jsem se s tady tím nesetkala. Přičítám to tomu, že jsem starší, že jsem ročník 90, neměla jsem profil na Lidé nikdy, pamatuju si, že jsme chodili s kamarádkama, když jsme byli zhruba v tomhle věku, na X-chat, ale to bylo takový, že jsme chodili do nějaký táborský skupiny, občas jsme zabrousili někam jinam a nikdy nevybavuju si, že by někdo po mně třeba chtěl nějaký nahý fotky, nebo že by mě přímo někdo takhle úplně jako kontaktoval s něčím takovýmhle. Jestli jo, tak si to nepamatuju a nebylo to nic, co by mě nějakým způsobem ovlivnilo, a nikdy jsem neměla takovýhle nějaký nepříjemný rozhovor, maximálně jestli mi někdo něco taky psal, tak jsem se tomu možná jakoby vysmála, vypla jsem to, nekomunikovala jsem s ním a tak. Ani mezi mýma kamarádkama vrstevnicema nemám nikoho, kdo by si něčím takovým prošel, takže si myslím, že právě jako proto mě to překvapilo, že se to spíš asi týká tý mladší generace. No. Mě bylo 18 nebo 19, když tady Facebook byl třeba populární, já jsem si dělala profil na Facebooku, jo, takže fakt si myslím, že to je tím. Tak jo, jdu se pustit do toho úklidu, protože je tady pěkný bordel. Poslední dva dny mě je takový, že jsem vždycky někde běhala, přišla jsem domů, převlíkla jsem se, zase jsem běžela jinam a taky to tady podle toho tak vypadá. Give me a sign, oh, give me a sign, baby, give me a sign. Just give me one more. You leave me hanging, begging for more. Think that I'm addicted to this. Can't resist to be a little risky and go for it, 'cause I want you close. I'm so exposed when you're keeping me wondering. You know I'd do anything to be in your arms again. So give me a sign, give me a sign. Oh, give me a sign, baby, give me a sign. Just give me one more, talking to you, talking and to here we go again. Staying up all night to see if you've been texting me. Where do we go from here? Takže jsme si do vaření oběda. Já tady dělám zeleninu, to je jenom moje mražená zelenina. Jenda tady dělá svoje, chtěla jsem říct, opékané brambory, ano. Takový domácí americký brambory. A v troubě se nám dělá losos. Takovej rychlo oběd. Celým panelákem zní naklepávání řízků a my děláme mraženou zeleninu. Ne, no tak jako nedělní oběd, jako občas to tu je, ne teď, ale jako nedělní oběd by měly být, jakože říká se, ne, že by měly být řízky nebo něco takového. Kachna, řízky, svíčková. Smažák. Nastupím, prohodím. Wow, prohodu tak vole. Babica. Jídlo na stole. So give me a sign. Give me a sign.
I could go for this, no more tricks. We could take things slow. Máme hotový úklid a vyrážíme na nákup. You think about it too. When the lights go out and there's no doubt that I should be with. Cestou z nákupu jsme se stavovali v A3 Sportu. My tady máme vedle Kauflandu A3 Sport a koupila jsem si tam dvě dílka do posilovny. Já úplně nevím, jak tady ten náš A3 Sport funguje. Jestli to je nějaký outlet nebo neoficiální outlet, nebo to prostě není outlet a jenom tam mají vždycky obrovský slevy. Ale vždycky, když tam jdeme, tak tam pořídíme super věci a za strašně málo peněz. Nejsou to možná nějaký úplně jako nejnovější kolekce, ale jako pro mě osobně u toho sportovního oblečení mě je u toho úplně jedno, jako jaká je to kolekce, prostě já potřebuji, aby to bylo dobře, aby to fungovalo. Takže mám odsud tady to dílko, který je z takového příjemného tenoučkého materiálu od Nike. A tady je na tady těch černých ramínkách a vzadu má takhle z těch pruhů ještě takový kříž na zádech a je takový, že tady nahoře s těma ramínkama je taky upnutý a tady dole je taky volnější a je to právě ideální, když si vemu černý legíny, černou sportovní podprsenku a tady to je takový ten příjemný volný přehoz, který přesto přehodíte a to stalo 550 korun a potom jsem si koupila další volný přehoz, zase od Nike, zase to má tady ty černý ramínka, ale jenom takhle jednoduchý a ten zbytek je z takového jako elastického materiálu, z takový tý jako kdyby plavkoviny a je to takový hodně volný. Tady to je velikost L, já normálně mám M-ko, ale tady to v M-ku neměli a mně se líbilo a bylo za 390 korun, tak jsem si zkusila L-ko a ono tím, že je to takový volný, oversized, tak je mi to jenom o maličko volnější, než by asi bylo to M-ko. Tady to je mi takový víc na tělo, tady to mám víc volnější. Tak to mám radost, to jsem dobře pokoupila. Jedna má taky něco, co? Jedna má legíny do fitka, tričo. A tady tu. No legíny. Uplíkalo ty rovná se legíny. Ale jen do ty si to se svou postavou můžeš s přehledem dovolit. Tady tu tričo a má tady tu kšiltku. Ta je moc hezká, tu jsem mu vybrala a poradila já. A ty jsem to třeba. To mi zpíšíte, že cedulky je první, co musím udělat také. Odstříhat cedulky? Taky nemám ráda. Já jsem si řekla, že dneska zkusím udělat domácí pokebowl. Ráno jsem se probudila a z nějakého důvodu jsem dostala chuť na poke. A tak jsem začala hledat nějaké recepty na internetu, a v podstatě všechny recepty byly takový jako dejte si tam, co chcete a na co máte chuť, takže jsme si jednou vymysleli nějaký suroviny, které bychom tam rádi měli. Na nákupu jsme je nekoupili a teď to jdeme dát nějak dohromady. Doufám, že to neskoním, ale říkám si, všechny věci, co tam budou, tak sami o sobě si... No právě, všechny věci, co tam budou, tak jsou sami o sobě dobrý. Tak jenom doufejme, že budou dobrý i dohromady, že to k sobě jako bude pasovat. Tak tady se vaří rýže jako základ. Tady mám nakrájený rajčátka a prosolený, nastrouhanou mrkev a prosolenou. Tady jsme koupili červenou řepu, takovou tu nakládanou. Všem budu dávat avokádo, koriandr a hlavní část bude losos, který bude namarinovaný v teriyaki omáčce, bude syrovej. A ještě to zasypu sezamovýma semínkama a to si myslím, že je všechno. A Jenda tady mezi tím pracuje na pomalým hrnci. Co tam je všechno? Je to zase takový chili? Mletý maso, cibulka, kukuřice, česnek, kukuřice, papriky, krajní rajčata, rajčatový pyré, fazolky, pěkrátka. Všechno je to tam pomalovat naházený a 8 hodin se to tady bude přes noc píct. I don't know which way we're going, no control, you push me then you pull me back in. We've been on and off again and again. I don't know which way we're going. On to skládá. Na dno dáme rýži. Kolik tak? To je moje? No, dejme tomu. No, dávej. Nemáme takový ty poké mističky. My máme mističky jenom tyhle a to jsou na to moc malý, takže to dáváme do hlubokých talířů. Já si jí zakápnu trošku solovkou. Ty chceš teriyaki na to? Trošku solovky a trošku teriyaki. Teď
Uh-huh. A teď opačnou mřížku tedy. Opačnou mřížku tedy. Jo. Uh-huh. To je tedy taková hustší. Takový Johnny Hustěk. Nebudeš to mít jako matlaninu? Nebudu to mít jako matlaninu. Dobře. Pavelky, to jsme koupili mražený a ty jsem jenom jako prohřála a osolila. Jako ideální by byly... ve vodě, jo? Jenom ve vodě v teplý, no. Jako ideální by byly takový ty edamame, ale... Ty jsme se nali. Jako v táboře. V táboře to jsme jako ne... To jsme předem vzali, to jako bylo jasné, že to tady prostě neseženem. Tam dáme mrkvičku. Přijde tam ananas. To hawajský jídlo. To hawajský jídlo, ne? No je, no. Podle mě poky je jako hawajský, no. Na ananas to nepřijde. Nevím, jakože pizza Hawaj. Mám tyho pizza Hawaj, ale moc dobrá. Nesuďte mě, ale já mám prostě pizzu Hawaj ráda. Ještě dobrý by to bylo i s kinou. Jsme dali jako jasmínovou rýži, ale kinoa by byla taky hodně dobrá. Tak to dáme avokádo. Tak ty tam dáme červenou řepu. Tady to je taková za mě nejvíc riskantní surovina. Jako říkali jsme si, že by tam mohla být dobrá, ale vůbec nevím, jestli tam prostě pasuje. Je to taková, nějaká taková divná česká poke. Protože jako když vidím mrkev a červenou řepu, tak to mi spíš připomíná takovou tu oblohu z 90. U kuřecího prsa s broskví. To ne, tak to tam, bylo, tam byla bílý a červený zelí. Bílý, no. Slavě. Ale červená řepa tam byla taky. Losos. Dám ti ho takhle nahoru do prostředka. Bílý losos. Losos je nakrájený, je v něm teriyaki a je v něm sezam. Mm-hmm. Kristovi rány. No, posyp to jako nohy, jako... Aha. Posypám trošku sezamem. Tak jdeme baštit. A jdeme u toho koukat na druhý Hunger Games. Předevčírem jsme koukali na jedničku, objevili se Hunger Games na Netflixu, tak dneska si jdem pustit dvojku. Jak se jmenuje dvojka? Catching Fire. Už je večer, my máme po večeři a po filmu. Já už se s váma jdu jenom rozloučit. Večeře byla výborná, bylo to strašně dobrý. Máme tam nějaký nápady, jak to vyšperkovat. Říkali jsme si, že místo těch fazolek by byl lepší jenom samotný hrášek třeba a tak určitě. To bylo jako snadné jídlo a výborné jídlo, který plánujeme dělat častěji v různých obměnách. Budeme zkoušet nějaký různý způsoby, jestli třeba vy takovouhle pokebu děláte a dáváte tam nějaký třeba ingredience, který byste nám doporučili, tak určitě budu ráda, když dáte vědět. Ještě mě napadlo mango tam dát, to bylo taky dobrý. Takže pokud máte tipy, napište do komentářů. Díky, že jste se dívali, mějte se krásně a vidíme se zase za pár dní u dalšího videa. Čauky!